Ahoj lidi a vítejte u další hry na mém kanále, tentokrát se podíváme na hru Astroneer. Jo, po dlouhý době jsem se dokopal k tomu, abych tuhle hru koupil a říkal jsem si, že se na ní teda podíváme. Doufám, že mi to půjde. Tahle hra má vyjít, pokud se nepletu, někdy v únoru, ale zkusíme ji zahrát už teď. No, tak jsme přistáli výborně a vůbec nevím, co mám dělat teda. Jediný, co jsem udělal lidi, tak byl tutoriál. Trošku jsem si ho zahrál, fajn. A OK. Je to všechno? Ještě nějaká vlaječka tady? Ne, co to děláš? Tam nechci ukazovat. Podíváme se, máme zbraň, máme naší zbraň. Jo, tady máme zbraň, super. Co je tohle z toho? Landing pad. Kvéčkem initialize cargo drop. Deploy setup package. OK, tak nějaký základní balíček vezmeme si. Co mi to teda dá? Starting platform, base building, OK. Tak, naše první platformička, lidi, kam bychom si ji mohli postavit? Podívejte, hned tady máme takovýhle věci, což je absolutně super. Mohli bychom si ji postavit, tam se nám točí něco. OK, Z-ko říkáš? Z-ko rotace? Tak dáme tu rotaci, ukáž, tady bychom si tě postavili klidně. Tady se mi takhle se mi to líbí. A dáme teda unpack. Co máme tam dál? Tam máme... Tady medium printer. OK, máme tady teda tiskárnu. Kterou můžeme dát... Tenhle? OK, dáme si sem. A co uděláme s tímhle? Připojíme kabel do naší baseky. Super, naš první věc. Pojď sem. Je hotová. Haha, podívejte na to, lidi, tady ta planeta patří nám. No a co tady s tebou uděláme? Crafting items, starting medium printer. OK, my to můžeme dát sem. Kam já to budu? Unpack. Jo, máme to tady. No a když něco budu chtít vytisknout, tak ono mi to bude tisknout sem, co? To jsem asi nešťastně otočil, no to je jedno, každopádně teďko, lidi, jdeme těžit. Ono by to chtělo nějaký compound, tamhle vidím. A chtěl bych si taky udělat, nebo na to potřebujeme resin, na to, aby jsme si postavili kanistr, potřebujeme resin, výborně, tak to hned tady vytěžíme, tuhle tu žlutou věc. Máme resin, to znamená, že hned vyděláme kanistr. A tady to nám potom pomůže, aby jsme si upravovali terén tady kolem nás a dáme tě hned na zbraň. Výborně, vytěžíme ještě víc teda. Tak, udělám si malinkou zásobu možná. Dva máme, super. Takhle, ještě jeden, třetí máme, tady toho je, čtvrtý máme. Wow. Tak, pojď. Tak, tohle z toho, ale tohle z toho by zatím asi mohlo stačit. Ať to neříká, že jsme jako moc hamižní zase. A máme tady starting platform, fuel examine. Jsme moc blízko, nemůžeme tisknout, jsme moc blízko naší basky. To bude muset odpojit zase, takže ukáž, pojď sem. Tebe kamaráde odpojíme. Super. A přesuneme, možná tě otočíme spíš. A budeš koukat takhle do světa. Jo a myslím, že bychom to klidně mohli hned takhle napíchnout k té basce jako trošku blízko. Tam tada. A můžeme vytisknout naší první velkou platformu. Máme tady velkou platformu, tu budeme muset vytisknout. A potom budeme muset vytisknout tu výzkumnou věc nebo něco. Ale myslím, že on to tam říkal, že to chce compound. A ten jsme nikdy viděli tady před chvilkou. Compound. A, tamhle je, takže jdeme... To není compound. Lidi, tady v týdně nic nevidím. Tamhle vzadu, musíme se tam rychle doběhnout, nemáme kyslík. Tak, už sbíráme. Paráda. Kyslíku máme dost, koukám, takže klidně se tady vytěžíme všechno, co to je. Tamhle vzadu je další compound, je to možný? Jako tady máme docela dobrý naleziště teda. A hned dvě takhle vedle sebe. Jo, je tam compound, lidi. Parádička. No, teďko pojedeme domů. Uděláme si oxygen filter, small output
malá tiskárna Tether. Uděláme si tedy, aby jsme si mohli rozvést kyslík. Zásobu kyslíku víceméně a energie všude tady okolo. Energie, doufám, že se nepletu, doufám, že to bylo taky energie. A postavíme to hned. Tímhle směrem, OK. Tudy a hned tam jdeme. Pojď. Uděláme si tady cestičku takhle. A jak víme, že tudy máme další zásoby compoundu. To spadlo nějak divně. Tak, a tady bychom to mohli nechat. Hej, ten výhled. Co to je tamhle to zelený, tyjo? No tam teďko ještě každopádně nepůjdu. Tam nepůjdeme teďko. Mohli bychom si natížit ještě další ten compound. Budeme ho potřebovat. Dotížíme spíš všechno, co je tady dole napřed. Na to jednom nalezišti, než se vrhneme na to druhý. Tady se schovává, tyjo. Ale kvás tady je. To bych nečekal ani. Podívejte na to. Tak to je solidní naleziště. Radši prozkoumáme celý, tady toho bude víc, no to si pište. Wow. Wow, wow, wow. Další? Nic? Všechno hotovo? Vypadá to, že tady máme všechno vytěžený. Možná ještě na téhle straně. Tady, hele jo. Tady jsme všechno vytěžili. No teďko, já se vykašlu asi na... A ne. Vezmeme si tady axi... Doděláme aspoň další compound, výborně. No podíváme se teďko tady na to autíčko, nebo spíš na ten drop, co tady je. Ten tu byl od někoho jinýho, můžeme s ním něco dělat? Tady je akorát salvage. Salvage, salvage. Nic jinýho tady nikde nevidím a asi tu nic nebude. Počká, tohle je backpack lidi. Tak bychom si mohli, to vypadá, že on tam má... Haha, Tedry, má je tu. Takže ty si vezmeme. A my máme plný, aha, my máme plno. A research sample. Co mi dá tady to? Bites, oh, pěkně, rovnou jsme dostali bodíky, tak to je super. A tady máme spousta tedrů teda, možná uděláme si tady místo, skvělý, uděláme si tady místo a jdeme. Já myslím, že tady odsad už nic nemáme, že on tam už nic neměl na tom. Tak půjdeme zpátky a vykiskneme si teďko výzkumnou laboratoř, co je tohle? Oh, to je ta naše velká platforma, super, super, super. Teďko, co bychom teda mohli udělat? Tak tady máme velkou platformu, tu už máme research, velká platforma, research, nic víc, nic víc. Tak vytiskneme tady výzkumný centrum. Vezmeme si tuhle platformičku a hned ji postavíme, kam bychom ji mohli postavit? Já možná, než ji nikam postavíme, tak si tady spíš upravíme trošku terén. Takže tlačítko shift, control, jo. Tlačítkem control, pocem, a to máme tady na té hl... Tady na té hledně si vyhledíme pěkně terén. A jak je to tady hezky rovinka. Možná bychom mohli i... Tady ty kostky ty vytěžit nejdou, co? Koukám. Tak to nevadí. Necháme je takhle a vezmeme si tenhle ten nesmysl a postavíme ho hned. Třeba semblery, ono je to jedno. Rozbal se mi, příteli. Hned na tebe dáme tamhle tu elektrárnu a tady z tebe napojíme káblíkem. No, nenapojíme káblikem, neříkej mi, že jsi moc daleko. Vypadá to, že jo, že je to moc daleko. Tak, malinko blíže. A hned to tam je. Super, a lidi, začneme za chvilku s výzkumem, to znamená Ampak. Ano, a co tam dáme ale? Z čeho budeme získávat ty body? Máme něco u sebe? Nemáme nic u sebe. Tady bychom mohli dát asi... Malá větrná turbína, no pojď sem, ty se mi budeš hodit. Tak, hned mi dělej energii nějakou. Máme tady něco? Debris. Přední větrná turbína, no ale rozbitá. Všechno tady rozbitý. Tady to se nám nebude hodit. A pěkný den začíná, super. Takže vyzkoumáme tě, no nic tu nemáme, já vím, že tady nic nemáme. Mohli bychom sem dát třeba tuhle tu věc takhle? Funguje to takhle? A nefunguje, ok. Tak já nevím, co tady s tím uděláme, s tímhle s tím nepořádkem. To zatím necháme tady, budeme se muset vydat. Oh, tamhle něco je. Tamhle něco je, lidi, a jdeme tam. Tam se vydáme teďko. Tak, pojď sem, kamaráde, poběž. Máme spousta tady těch nesmyslů, takže tam se dostaneme bezpečně. Resin tady je další, super, ten se nám taky bude hodit. Doufám, že nás nepřepadne bouře. Kdyby náhodou nás přepadla bouřka, tak si vykopeme hezky. Jeskyně. Jeskyně, tam se taky podíváme, ale teďko je naše priorita.
věže tamhle. Resin další, super. Na compound, to je tohle, jo, to jsou všechno jako jenom to. Ty zelené věci, biologie prostě. Tak, pojď sem, co tady skrýváš pro mě. Prosím, jak je tam něco velkého. O, máme tam nějaký materiál. Celá bejska, to je jakože fakt. Další kanistr, ok, tak kanistr. Dáme na zbraň, to je jasný, kam je nám lidi. Dáme na zbraň, máme tady clay, to nevím k čemu nám bude. Ale vezmeme si clay. A vypadá to, že tady to je všechno. Můžeme tady dělat ještě něco, tady ty balonky odlítnou nějak? Neodlítnou, neodlítnou. Ok, tak jdeme se podívat sem, doufám, že tady budou nějaký věci, které nám pomůžou na výzkum. Oh, tady je věcí. Pojď sem. Tether, oh, my nemáme tedry. Tak budeme muset postavit další. Tether bundle. Compoundu máme dost, tady se hned válí všude okolo, takže to krásně sebereme. A pojď sem pěkně. Tak, podívejte na to. Podívejte na to. Začneme teda hned tady. Co to máme? Power cell. OK, máme power cell. To nevím teda k čemu jsou, ale dobrý. Tohle to vypadá jako všechno rozbitý. To nebudeme řešit. Rozbitý. Debris. Ale střední platforma. A funkční. A malá větrná turbína taky funkční. Ohoho, to začíná. To začíná dobře tady. To začíná dobře. Co máme tady? Máme tady něco? Nic, tohle všechno vypadá jako, že je rozbitý. Velká platforma. O, počkej. Počkej, to je jakože... Jakože funkční. Ne, to nemůže být funkční, to si děláš srandu. To ty si... Ale ono to vypadá jako docela nerozbitý, že jo? Tohle je nějaký bordel, to dáme pryč. A base building velká, tady nějaký nesmysly, tak on je to asi rozbitý, jo. Je to asi rozbitý, ale tohle z toho rozbitý každopádně není. Máme tady debris jenom. Co? O, oh, to je škoda, já myslím, že by to využijeme. Ale máme tu platformu aspoň, která vypadá, že je absolutně v pořádku. Takže tu si teď budeme moct přinést domů. Máme tady ještě něco okolo. Nic tady nevidím. Lidi, bereme si platformičku domů. Tak parádička, tady jsme doma. Kam bychom si dali? Oh, ona tady šipka, která ukazuje směrem, jakým to bude otočený. Aha, to jsem nevěděl. Pěkný, pěkný, tak se to takhle otočíme. Napojíme tuhle tu sem. Napojíme, říkám. Nenapojíme. Ty nechceš být napojený. Ale chceš, ale možná by se to mohli udělat tady z bejsky. Taky nechceš být napojený z bejsky. Ne? OK, OK, tak dobře, nebudu se s tebou hádat. Dáme ti tady, ukáž, tuhle tu zásuvku, ta vypadá, že funguje. No a mohli bychom si sem dát krásně větrnou turbínu, ať generujeme energii. Dáme si sem nějaký ty baterky, které budou schovávat energii, nevím jak moc. Dále, tedry, ty si necháme u sebe. A možná bychom tady mohli dát ten resin. Jo. A dáme sem oba takhle. To asi jo, podíváme se, jestli tady něco můžeme dál vyložit u nás. Clay, ten vypadá, že bychom mohli dát semhle na bejsku. Možná compound jeden dáme semka i ten druhý. Necháme se teda jenom jeden compound u sebe, aby jsme, kdyby jsme náhodou potřebovali udělat více tedrů. A možná radši teďko uložíme hru a vydáme se na další průzkum někam. Nebo že bychom počkali, až se rozegníte, jo? No tak, vylez ven. Jak moc je nebezpečný chodit? Landing plant, example. Reinitialize, ne, já to nechci dělat znova. Co uděláme tady s tím landing padem? Nic asi, to si tam potom postavíme raketu, hádám. A mohli bychom se vydat teda dál tímhle tím směrem, jestli tady nenajdeme něco zajímavého. Tady jsme našli tenhle backpack. Chudák astronaut, kde je mu konec, to nikdo neví. A... Tady já nic nevidím okolo. Dálce. No ale podíváme se tady za horizont. Podíváme se tady za horizont. Jestli tady náhodou něco není za tímhle kopcem. O, něco už tam vidím. Ne, to jsou akorát bílý vršky hor. Jo, co je tohle za kameny? Pěkný, pěkný. A prosím, ukaž mi tady něco zajímavého. Nic.
Akorát tady fouká vítr. Oh, tu si děláš srandu. Ok, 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 tady. Rychle. Tak, a tady budeme muset přečkat tuhle tu bouři, asi hádám. Že by, hele, modrý nebe, zase mi to malinko zelená, ale vypadá to, že už to ustupuje. Už to ustupuje, můžeme jít ven. Můžeme jít ven, jdeme teda zpátky jakoby domů. Lidi, podívejte na to, tam je celá nová bejska, to si děláte srandu? Podívejte ten mrak, haha, a je to za náma, super, a my jsme objevili novou base. Tak, podívejte na to, hej. Malá větrná turbína, ale je není rozbitá. Tam tadada, máme turbínu další. Wow, my se budeme vyrábět tady z těch malých turbín, ty je spousta energie asi. A tady to vypadá, že je rozbitý, to je taky rozbitý. Malá baterka, jo. No pojď sem, baterko. Pojď sem, vezmeme, co máme tady. Dobrý, ok. Nějaký ovládací panel, nic, všechno tady rozbitýho. Tohle autíčko. Malej solární panel, pojď sem, energie, děkuji. A tady to je dobrý, dobrý. Sedátko, taky rozbitý. Baterka se nám dobíjí hezky, všechno funguje. Super, super, a tady jinak my nic dělat nemůžeme, jedině, že by tady ještě na té base bylo něco okolo. Kyslík žádnej teda negenerujeme, co? To asi nevím ani, jestli bychom nějak mohli. A věci na výzkum... Nikde nevidím. Dobrý, zabalíme to zase, zabalíme to a jdeme pomaličku domů tady. Nemáme... Tamhle něco ještě... Tamhle to kulatý, co to je? Oho, ok, ok, lidi, tam musíme... Napojíme se tady odsud, uděláme si z toho takovou jakoby sík dálniční a vidíme kam jdeme. Tohle to očividně jde tam do té base. A tohle... Bude... Tamhle k té bejsce. Tak, pojď sem. Rezin, ten potřebujeme hned, aby jsme si udělali tedry. Bez nich se tam nedostaneme. Vypadá to, že to je pěkně daleko. Takže hned si tady nějaký nakutáme. A co to je? Podívejte na to. Tak, to je úplně mega velký. Tak, pojď sem. Toho tady je. Tak, všechno budeme potřebovat. Všechno. To možná jsme si měli spíš jít do bejsky teďko a vyložit to, co máme, protože já se obávám, že tam bude hodně věcí a my to nebudeme mít jak pobrat. Oh, jeskyně? Jeskyně, to si děláte srandu, tak to je skvělý. Tady ta výprava, lidi, bude úplně produktivní. Pojď sem, další tedry, prosím. A podívejte dovnitř. Hej, kamaráde. Trošku dál, tak. Dilema, kam půjdem? Půjdeme napřed tamhle. Už jsme tady kousek u toho, no podívejte. Pěkně. A hned už tady kousek, co je tohle? Dobrý, ok, to nechceme. A... Dál, tady ty věci. Co ty si zač? Rover seat? To je jakože funkční rover seat. Tak to si bereme, to si na 100% bereme. A tady toho musí být víc, prosím, jak je tady víc věcí. Tak, vyčistit všechno, ukáž. To je malachit, copper ore, ok, měď máme tady. To nevím, k čemu nám je dobrá teďko, ale bereme, to je jasný. A tady bychom si mohli udělat tedr. A mohli bychom... co je tohle? Rezin, ten nepotřebujeme, toho tady máme všude mraky, ten si když budeme potřebovat, tak ten si natížím sám. Ale to je velký. Tak, všechno vyčistíme tady okolo. Máme tu ještě něco, nevypadá to, ok, jdeme ven. Podíváme se, to už je tma, podíváme se tady u toho disku, jestli nemáme něco náhodou. Vypadá to, že tady není nic. Ok. Má to cenu prokopávat se tady kolem okolo toho? No ale jako nevím, ale asi když je to naše první věc, co jsme tu našli, tak by nebylo od věci se nějak podívat, protože třeba nejenom, že takhle zevnitř to má sloty,
Ale třeba to má nějaký sloty ještě zvenčí a my bychom tady nechali třeba hodně celý náklad, což se mi nechce nechat celý náklad. Celý náklad já rád. Tak, tady to máme teda už očištěný, tady nic není. No ale pravděpodobně nebude ani nic tady z druhé strany. A ze spoda už, to už by bylo moc práce, na to se vykašleme. Takže tohle to necháme jako objeveno. Možná si vezmeme ten tedr zpátky. Ten se nám bude hodit. Tady zbalíme si věci odsud. A pojď sem. Bereme sedátko a půjdeme, zabalíme to, půjdeme domů. Tak jo, tak jsme se dostali domů. Teďko tady trošičku si rozšíříme základnu, to znamená, dáme sem hned tady cash unpack. Další platformu jsem postavil. A podíváme se na to, co je to ta malá tiskárna. Postavíme si ji. Jsem zvědavý, co nám taková ta malá tiskárna umožní. Tady, cash. Zapojíme kabel. Sedátko, to už jsem dal tamhle do platformy, aby nám neulítla. A postavíme si... Kde máme malou tiskárnu? Malou tiskárnu... Máme takhle? OK. A co nám takováhle tiskárna umožní? Examine. Medium storage platform rover seat. A to máme, to nepotřebujeme. Střední printer, ten máme. Střední storage. A jo, super, lidi, potřebujeme storage. Potřebujeme storage a na to potřebujeme resin, který naštěstí máme hned tady za rohem. Takže ať můžeme skladovat krásně věci, co tu máme. Chtěl by nějaký duplikátor věcí. Pojď sem ke mně, o, tady ho je, super, super, super. Jeden už máme, ještě tady kousek. Ty tady pořád na mě vyčuhujou lůžky. OK, to nemůžeme upravovat, tady ten černý areál, OK. A máme druhý, takže nebudeme se zdržovat s ničím, půjdeme hned semka. A vytiskneme si tady s naší malinkou tiskárnou. Co bychom tady mohli udělat teda? Medium printer, ten máme, medium storage. Střední platformu, rover seat nepotřebujeme. A... medium storage. Jdeme na to. Jdeme na to, uděláme si storage, aby jsme mohli dávat naše věci, co najdeme takhle, a mohli nějak skladovat pěkně, jako třeba zrovna na téhle desce. Tak, pojď sem, kamaráde. Kam bychom to mohli dát? Ono je to asi jedno, co? Můžeme to otáčet, super. Nevím, jestli teda tam půjdou dvě. Každopádně ti dáme odpojit, ukáž, jak vyrosteš. Pěkná práce, podívejte, takových věcí tady máme. No a hned tam dáme baterku malou, tu nebudeme potřebovat. Ten malachit sem určitě dáme, compound, ten když tak cestou najdeme. Tady nahoře máme větrnou turbínu. Tu dáme rovnou na tu platformu tady, ať sbírá energii. A solární panel, když ho dáme na ten storage, bude fungovat? Já teď nevím, jestli on funguje a sbírá nám energii. Ale snad jo, no možná co bychom mohli udělat. Tak jo, dáme ho. Okay. Dáme ho místo tohodle. Místo tohodle, to je jasný. To dáme sem. A solární energii dáme tam. Hele, hned se to natočilo, vypadá to, že to hned funguje mnohem líp. Podle mě to funguje takhle. Baterii tady máme, tohle to. No a můžeme se vydat teďko na výlet do té jeskyně a snad získáme nějaký věci, které potom můžeme dát tady do toho výzkumu, aby jsme z nich získávali ty body. No ale na to se podíváme až v příští epizodě, takže doufám, že se vám ta epizoda líbila. Pokud jo, dejte tomu palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak začněte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau!